Advaita Gadadhar Shiva Saripur Bhaktivinoda Ki Jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopinath Shama Kunda Radha Kunda Giri Dham Ki Jai. Vrindavan Dham Ki Jai. Tapodrit Dham Ki Jai. Aparad Dham Ki Jai. Jagannath Puri Dham Ki Jai. Bhakti Devi Ki Jai. Tulsi Devi Ki Jai. Yamuna Mai Ki Jai. Ganga Mai Ki Jai. Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. Lord Premanandi. Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, first canto, chapter 5, Narada's instructions on Srimad Bhagavatam, text 21. Srimad Bhagavatam, skript první, kapitola 5, Náradovy pokyny ke Srimad Bhagavatamu, sloka 21. Tvam Atmana Atmanam Avehi Amogadrik Parasya Pumsaha Paramatmanaha Kalam Ajam Prajatam Jagataha Shivaya Tat Maha Anubhava Abhyudayaha Adiganyatam Amatmanatmanam Aveyamogadri Padasya Pumsa Paramatmana Kalam Ajam Prajatam Jagata Shivayatam Mahanubhava Vidayodigamyatam Amatmanatmanam Aveyamogadrik Parasya Pumsa Paramatmana Kalam Ajam Prajatam Jagata Shivayatam Mahanubhava Vidayodigamyatam Amatmanatmanam Aveyamogadrik Parasya Pumsa Paramatmana Kalam Ajam Prajatam Jagata Shivayatam Mahanubhava Vidayodigamyatam Parasya Pumsa Paramatmana Kalam Ajam Prajatam Jagata Shivayatam Mahanubhava Vidayodigamyatam Tvamatmanatmanam Aveyamogadrik Parasya Pumsa Paramatmana Kalam Ajam Prajatam Jagatah Shivayatam Mahanubhava Vidayodigamyatam Tvam
yourself. Ty. Atmanam. By your own self. By your own self. Sám. Atmanam. The super soul. Nad duši. Avehi. Search out. Hledat. Amoghodrik. One who has perfect vision. Ten, který má dokonalou víru. Parasya. Of the transcendence. Transcendence. Umsaha. The personality of Godhead. Osobnost božství. Paramatmanaha. Of the Supreme Lord. Svrchovaného Pána. Kalam. Plenary part. Úplná část. Ajam. Birthless. Nezrozený. Prajatam. Have taken birth. Se narodil. Jagataha. Of the world. Světa. Shivaya. For the well-being. Pro blaho. Tat. That. To. Aham. Anubhava. Of the Supreme Personality of Godhead Shri Krishna. Nejvyšší osobnosti božství Šrí Kršny. Abhyudayaha. Pastimes. Zábavy. Digayutam. Described most vividly. Vyprávěj co nejpodrobněji. Translation. Your goodness has perfect vision. You yourself can know the Supreme Personality of Godhead because you are present as the plenary portion of the Lord. Although you are birthless, you have appeared on this earth for the well-being of all people. Please, therefore, describe the transcendental pastimes of the Supreme Personality of Godhead Shri Krishna more vividly. Překlad. Tvá vize je dokonalá, ctěný Vyáso. Jsi schopen poznat na duši osobnost božství, jelikož sám jsi úplnou částí Pána. Ačkoliv jsi nezrozený, zjevil jsi se na této zemi pro blaho celého lidstva. Vyprávěj tedy ještě podrobněji o transcendentálních zábavách nejvyšší osobnosti božství Šrí Kršny, prosím. This is Narad Muni's conclusive instruction to Vyasadeva that the other Vedic literatures that he has compiled have not sufficiently described Krishna. To je konečný pokyn Náradě Muniho Vyasadevovi, že všechna ta ostatní védská literatura, kterou on sepsal, dostatečně nepopisuje Šrí Kršnu. In other words, you can't leave out Krishna, the personality. We have Krishna's personality, Krishna's form. This is the most essential part of all knowledge. Jinými slovy, my nemůžeme vynechat Kršnu. Kršnova osobnost a jeho podoba, to je nejzákladnější forma celého poznání. If you know everything but you don't know Krishna, then you don't know anything. Pokud znáte všechno, ale neznáte Kršnu, tak neznáte nic. And if you know Krishna, then you know everything. A pokud znáte Kršnu, tak znáte všechno. Tasmin vigyatam sarvam etam vigyatam bhavati. One who knows Krishna, he has now come to the pinnacle of all education. Ten, kdo zná Kršnu, dospěl na vrchol veškerého poznání. Because to know Krishna
properly means to know him as the Supreme Personality of Godhead. Protože znát Kršnu správně znamená znát ho jako to nejvyšší osobnost božství. Supreme Being. Nejvyšší osobu. The fountainhead, the source of everything. Zdroj všeho. The Supreme Controller. Nejvyššího vládce. The greatest in everything. Nejvyššího ve všem. The Lord of all living entities. Pána všech živých bytostí. If you know that, then what else is there to know? You know that all the elements come from him, all the universes emanate from him. Pokud znáte jeho, tak co vám zbývá ještě k poznání? Víte, že z něj emanují všechny vesmíry, všechny prvky. That great knowledge that the scientists are seeking for hundreds of years or thousands of years, and the yogis are trying to perform their meditation to find him. That's Krishna. To konečné poznání, které vědci hledají už stovky a tisíce let, a to, na co se snaží yogi meditovat, tak to je Kršna. Yogis, they may go for, at the speed of mind or the speed of air, they travel for millions of years just to approach his lotus feet. Yogi cestují rychlostí myšlenky nebo rychlostí větru po mnoho let, jenom aby dosáhli lotosových nohou. But it's known that he's available without going through so much difficulty. He's available in his holy name. Ale je známo, že bez všech těchto obtíží on je dostupný ve svém jméně. You just have to call out his name and he's there. Musíme pouze volat jeho jméno a on je v něm. This Krishna consciousness movement is specifically meant to do exactly what Vyasa-deva is doing. Toto hnutí pro vědomí Kršny je specificky určeno k tomu, aby dělalo to, co dělá Vyasa-deva. To explicitly or more vividly describe personality of Godhead Shri Krishna. Podrobněji popisovat zábavy Shri Kršny. Prabhupada didn't want to call his movement the International Society for God Consciousness. Šla Prabhupada nechtěl svoji společnost pomenovat Mezinárodní společnost pro vědomí Boha. Because it's too vague. God is, everyone will bring their own God and have their own conceptions of God. Protože to je velice obecné, každý si sebou přinese svoji koncepci Boha a bude mít své vlastní pojetí. There's all types of conceptions of what God is. Je mnoho různých pojetí toho, co je Bůh. And so generally they leave out that God is Krishna. A obecně oni vypouštějí to, že Bůh je Kršna. This movement is not ashamed of saying who God is. Ale toto hnutí se nebojí říct, kdo je Bůh. And we see that fortunate persons, they appreciate when they find out that God is, as you might expect, the most amazing person. A vidíme, že ti lidé, kteří mají štěstí, tak oni oceňují, když zjistí, že Bůh je ve skutečnosti ta nejúžasnější osoba. Anyone with a little intelligence would think, well, God must be an amazing person. Každý, kdo má trochu inteligence, tak si musí říkat, tenhle Bůh, to musí být opravdu úžasná osoba. How he's manifested unlimited souls. Wow, jak takhle projevil mnoho duší. How he's arranged all these species in the universes, how he's maintaining everything. Jak zarančoval místo pro všechny ty druhy ve vesmíru a jak všechno udržuje. I wonder what he does. I wonder what he does with his inner circle friends. Zajímalo by mě, co on dělá se svými jako blízkými přáteli. He's not just spending all his time
making sure that everything is running. You know, the universes are on time and the sun is on time. I hope he doesn't have to just do that. Doufám, že veškerý čas netráví tím, že jenom dává pozor na to, aby všechno běželo podle plánu, aby slunce běželo na čas. No, Krishna is simply playing his flute and dancing with the gopis and eating nice foods and singing and swimming, as you would expect the Supreme Person to do. Ale ne, Kršna jenom hraje na flétnu a tančí s gopimi a jí dobré jídlo a plave a hraje si, tak jak byste očekávali od nejvyšší osoby. Just having a great time. Prostě si užívá. Doing whatever he likes for his own pleasure. Dělá cokoliv se mu zachce, co ho těší. And his taste is the most elevated taste. A má tu nejvyšší chuť. He can't be satisfied even by the Apsara women in the heavenly planets. Nebo spíš nejlepší vkus, nemůžou uspokojit ani ty apsary z nebeských planet. Why? Proč? Because they have material bodies. Protože mají hmotná těla. And material desires. Hmotné touhy. Krishna doesn't have any interest in anyone who has material desires or material bodies. A Kršnu absolutně nezajímá nikdo, kdo má hmotné touhy nebo hmotné tělo. His taste is so refined. Jeho vkus je velice vznešený. Really only Srimati Radharani can satisfy it. Opravdu ve skutečnosti ho může uspokojit pouze Šrimati Radharani. In the Brihad Bhagavatamrita, Srila Sanatana Goswami reveals some very confidential discussions that Lord Krishna had with the queens. Bhagavatamritě Šrila Sanatana Goswami odhaluje jisté intimní diskuze, které vedl Kršna se svými královnami. Queens of Dvarka. Královnami ve Dvárace. He revealed that actually he wasn't very much attracted to them. On jim odhalil, že ve skutečnosti o němu zase tak moc nepřitahují. He was only attracted to them because they kind of remind, in the absence of Radharani and the gopis, they reminded him of Radharani and the gopis. Oni ho přitahovali jenom proto, že v nepřítomnosti Radharani a Gopi mu je trochu připomínali. Quite a crushing blow. To je docela zdrtilo. But it just goes to show that Krishna's taste is so elevated that he's attracted to those whose love is completely pure and selfless. Ale to jenom ukazuje na to, že jeho vkus je tak vytříbený, že ho přitahují pouze ti, jejichž láska je naprosto nesobecká. Even if we leave aside the principle of whether it's spiritual or not, just if we try to find out anyone who is giving love selflessly and purely to anyone, who is it? Dokonce když vynecháme tady z toho ten koncept, jako kdo má materiální nebo duchovní tělo a jenom se zaměříme na to, kdo ve skutečnosti opravdu kohokoliv na světě miluje naprosto nesobecky. Kdo to je? Yeah, it's only Srimati Radharani. To je pouze Šrimati Radharani. Because only someone who is completely pure can give themselves completely to someone else without any personal consideration. Protože pouze ten, kdo je opravdu zcela čistý, se může druhému odevzdat bez jakýchkoliv vlastních nároků. If one thinks that he or she is the body, how can he or she then sacrifice everything for someone else? Pokud si někdo myslí, že on nebo ona je tím tělem, tak jak může všechno obětovat někomu jinému? And if they did it by mistake or accident, that would mean they're in ignorance, and then you can't do something in ignorance
and expect that it's pure. A pokud by to náhodou někdo z nich udělal, tak je to čin v nevědomosti a nemůžete očekávat od činu v nevědomosti, že bude nějak čistý. Something that's done in ignorance is impure. To, co se dělá v nevědomosti, je vždy nečisté. Radharani is not such a fool that she just happens to surrender to anyone. Radharani není tak hloupá, že by se odevzdávala každému. So, Krishna's enjoyments are so delightful because he has such high taste. Takže Kršnovy požitky jsou tak okouzlující, protože má tak vytříbený vkus. He never speaks anything nonsense. Nikdy nemluví nesmysly. He never eats anything nonsense. Nikdy nejí nesmysly. He never does anything nonsense. Ani nedělá nesmysly. He never thinks anything nonsense. A nemyslí na nesmysly. Everything perfect. Všechno je dokonalé. Even the way he stands. Who stands like Krishna? Dokonce i ten způsob, kterým on stojí. Kdo stojí jako Kršna? Threefold bending form. Tribhanga Lalita. Prohnutý na 3 místech. Do you know anyone? Znáte někoho Can takového? stand like that. Maybe they may imitate him. Možná ho někdo napodobuje. But he does it. He's the original. Ale on je ten původní. Yes. Even his standing is amazing. His dressing. His dear Lalita. His dressing is beyond anybody's imagination. Všechno jeho postoj, jeho oblečení, všechno to je úplně mimo představivost kohokoliv. If somebody dressed like that, like Krishna, and walked down the street, what would happen? Kdyby se někdo oblékl jako Kršna a šel po ulici, co by se stalo? Somebody would punch him in the nose. Někdo by mu dal ráno do nosu. Say, well, who are you? Kdo seš? And especially if he said, I'm the Supreme Personality of Godhead. Zvlášť pokud by ještě k tomu říkal, já jsem nejvyšší osobnost božství. They would be very angry at such a person. Takovou osobou by byl každý velice naštvaný. Try to tear him down. Snažil by se ho usundat. But Krishna, he dressed like that amongst the greatest kings of the world. Ale Kršna se takto oblékal mezi těmi největšími králi světa. Even amongst the demons. Dokonce i mezi démony. In fact, he became so famous as the Supreme Personality of Godhead that one other demon, he wanted to imitate Krishna and present himself that he was Krishna. Dokonce se stal tak slavným, že jeden démon ho chtěl napodobovat a říkal o sobě, že on sám je Kršna. Pandraka. He dressed up like Krishna. Oblékal se jako Kršna. And then he challenged Krishna, I'm actually Krishna, you're not, you're just an imitation. Potom Kršnu vyzval, já jsem Kršna, ty jsi jenom napodobenina. So he wanted to fight with Krishna. So Krishna never passes up a good fight. A chtěl s Kršnou bojovat a Kršna nikdy dobrý souboj neodmítá. He likes having good fights. Rád bojuje. He's got the Kshatriya spirit. Má takový ten kšatrijský duch. Pandraka challenged him and Krishna immediately drove there and took up the challenge and decapitated Pandraka. Pandraka ho vyzval, Kršna tu výzvu přijal a srazil mu hlavu. And he wasn't afraid that, oh, now the police are going to get me. A nebál se, jako, teď mě zavřou za to. There's no one above Krishna. Nikdo nad Kršnou není. He doesn't have to worry about somebody chastising him. Nemusí se bát, že by ho někdo káral. Some laws. Zákony. Doesn't have to worry about getting disease or old. Nemusí se bát, že se stárne nebo onemocní. This is a great thing. To je
velká věc. Nobody else like this. Nikdo takový není. Why should we bother ourselves hearing about some lesser persons? Proč bychom se měli my obtěžovat nasloucháním o nějakých nižších osobách? Queen Rukmini, she put it very nicely. Královna Rukmini to pěkně vyjádřila. She said any woman who accepts an ordinary man as her husband is a great fool. Řekla, že každá žena, která přijme za svého manžela obyčejného muže, tak je hloupá. A man who's simply a bag of bones covered by skin, decorated with hairs and mustaches and foul odors. Protože ten muž je pouze takovým balíkem kostí obalených kůží a ozdobený vlasy a tou knírem, ze které vycházejí jenom nějaké zápachy. Any woman who accepts such a woman as her husband is really a fool. Tak řekla, že tak každá žena, která přijme takového muže za manžela, je bláznivá. Krishna is the only husband. Krishna je jediný manžel. Any intelligent woman will only accept Krishna as her husband. A každá inteligentní žena přijme pouze jeho. So Rukmini, she rejected everyone else. She said, I'm only accepting Krishna. If Krishna doesn't accept me as his wife, I'll give up my body. I have no interest in anyone else. Takhle Rukmini každého odmítla. Já pouze se vzdám za Kršnu a pokud mě Kršna odmítne, tak se vzdám svého těla. Prabhupada was translating the Bhagavatam. Prabhupada překládal Bhagavatam. And he had completed only actually one canto, the first canto. Prabhupada překládal Bhagavatam a dokončil ve skutečnosti jenom první zpěv. He had finished the first canto even before he came to America. Dokončil první zpěv ještě předtím, než přijel do Ameriky. When I joined in 1970, we just had the first canto. Když jsem se já v roce 1970 přidal, tak jsme měli pouze první zpěv. That's all we had. To bylo všechno. And gradually, then a little later, we started getting some parts of the second canto in paperback chapters. A později jsme začali dostávat jakoby jednotlivé kapitoly druhého zpěvu Šrimad Bhagavatamu v měkké vazbě. But Prabhupada, he put off his regular translation of the Bhagavatam and he jumped right to the 10th canto. Prabhupada přerušil to své pravidelné překládání postupné Šrimad Bhagavatamu a skočil rovnou k 10. zpěvu. Even before he did the second canto. Ještě předtím, než udělal druhý zpěv. He went right to the 10th canto because he thought, I may die and at least I want to give the world an authorized 10th canto Krishna's pastimes. Říkal si, já mohu kdykoliv zemřít, tak chci světu aspoň zanechat autorizovaný překlad 10. zpěvu Kršnových zábav. He entwined the 10th canto with his own purports along the way. So that book, Krishna with the Supreme Personality of Godhead, is that 10th canto with Prabhupada's purports included. On smíchal vlastně ten původní text toho 10. zpěvu se svými vlastními významy. A to, co dneska máme jako knihu Kršna, tak to je přesně tohle. That's how important Krishna's personality is. Takhle důležitá je Kršnova osobnost. Philosophy, Bhagavad Gita is also very important. Filozofie a Bhagavad Gita jsou také velice důležité. Certainly. To je zajisté. But we cannot exclude the personality. We have to understand who's actually that Supreme Personality of God. My nemůžeme vynechat ale z tohoto osobnost, musíme také pochopit, kdo je nejvyšší osobnost božství. Therefore, Vyasa-dev is being instructed by his spiritual master. You need to directly discuss and glorify Krishna.
Proto tady Vyasadev dostává od svého duchovního mistra pokyn, ty musíš přímo diskutovat a oslovovat Kršnu. So that nobody becomes confused whether the Supreme Lord is Shiva or Brahma or Agni or Indra. Aby nikdo už nebyl zmatený, jestli je nejvyšší pán Agni, Indra, Shiva nebo Brahma. Because the Rig Veda, if you read the Rig Veda, it's easy to become confused. Protože když budete číst třeba Rig Vedu, tak je docela snadné být zmatený. Demigods are glorified so much. Some of them are described as the sun god as the supreme and Shiva is the supreme. People become confused. Mnoho z nich, jako třeba Shiva nebo Bůh slunce, jsou tam popsáni jako nejvyšší, ale lidi to mate. Therefore, Vyasadeva was rightly chastised by his spiritual master. Proto Vyasadevu jeho duchovní mistr po právu pokáral. He said, people are going to become confused by reading your Vedas. K tomu lidé budou pouze zmatení z čtení tvých Ved. So then, the Bhagavatam becomes the ripened fruit, Nigama Kalpa Taror Galitam Palam Shukamakad Amritadra Samyutam Pibata Bhagavatam Rasamhalayam Maho Rasika Bhubi Bhavaka. The ripened fruit of all Vedic knowledge is Srimad Bhagavatam. Proto je Srimad Bhagavatam zralým ovocem na stromu védského poznání. The mature, this is given in his maturity, that not that he was immature, but still in his maturity, now he's reached the final level of giving, of presenting transcendental knowledge. Myslel to ve období své zralosti, ne, že by předtím byl nějaký nezralý, ale přesto toto napsal už v období svého plného poznání. And we can thank Sri Narad Muni for his intervention, for encouraging this direct Bhagavatam to be given. A my můžeme pouze poděkovat Šri Naradovi Munimu za to, že vstoupil takhle do toho procesu a díky němu vznikl ten Bhagavatam. We should not be ashamed that we're worshiping the Supreme Person, Krishna. A neměli bychom se stydět za to, že uctíváme nejvyšší osobu Kršnu. If people don't want Krishna, then that's all right. But at least if we present Krishna, Hare Krishna, some people will appreciate. Někteří lidé Kršnu nechtějí přijmout a to je v pořádku, ale když my jim ho dáváme Hare Krishna, tak někteří to přijmou a ocení. If even one person accepts Krishna and becomes Krishna's pure devotee, then the whole movement is a success. Pokud se pouze z jedné osoby stane čistý oddaný, tak je to úspěch celého toho hnutí. So we're looking out for that one person, or maybe many persons who are fortunate like that, who will accept Krishna. A my tady hledáme tu jednu osobu, nebo možná více osob, které budou šťastlivé a přijmou Kršnu. And Krishna is looking for that person. A i Kršna tu osobu hledá. Just like we're always looking for someone. Who is that perfect person who will love me fully? Jako my neustále hledáme tu správnou osobu, která nás bude milovat. We all want that perfect person that appreciates me fully, better than anyone else. Všichni toužíme po té dokonalé osobě, která nás ocení více než kdokoliv jiný. Where does that desire come from? A odkud pochází tato touha? It comes from Krishna. Od Kršny. He wants that. On tohle chce. We're like Krishna, in that we also want to have perfect enjoyment. My jsme jako Kršna v tom smyslu, že také chceme mít dokonalý požitek. That's our imitation, that's our impure desires. To jsou naše nečisté touhy, naše imitace. We shouldn't be thinking, I want to be the master and others will
love me. We should think, I want to be the servant and I will love and serve. Neměli bychom přemýšlet jako já budu pán a všichni mě budou milovat, ale jako já budu služebník a já budu dávat tu lásku a sloužit. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Srila Vyasa-deva is the empowered, plenary portion, incarnation of the personality of Godhead Shri Krishna. Význam božské milosti Ače Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Srila Vyasa-deva je inkarnací splnomocněné úplné části osobnosti božství Shri Krishna. He descended by His causeless mercy to deliver the fallen souls in the material world. Sestoupil ze své bezpříčinné milosti, aby vysvobodil pokleslé duše z hmotného světa. The fallen and forgotten souls are detached from the transcendental loving service of the Lord. Tyto pokleslé zapomenuté duše jsou odloučeny od transcendentální láskyplné služby Pánu. Living entities are parts and parcels of the Lord, and they are eternally servitors of the Lord. Živé bytosti jsou nedílnými součástmi Pána a jsou jeho věčnými služebníky. All the Vedic literatures, therefore, are put into systematic order for the benefit of the fallen souls, and it is the duty of the fallen souls to take advantage of such literatures and be freed from the bondage of material existence. Všechna védská písma jsou proto systematicky uspůsobena tak, aby z nich pokleslé duše mohly vytěžit nejvyšší prospěch. Je povinností pokleslých duší využít těchto písem a vysvobodit se z otroctví hmotného bytí. Although formally Srila Narada Rishi is his spiritual master, Srila Vyasa-deva is not at all dependent on a spiritual master, because in essence he is the spiritual master of everyone else. Srila Narada Rishi je sice oficiálně duchovním mistrem Srila Vyasa-deva, ale Srila Vyasa-deva ve skutečnosti na žádném duchovním mistrovi nezávisí, neboť on sám je duchovním mistrem všech. But because he is doing the work of an acharya, he has taught us by his own conduct that one must have a spiritual master even though he be God himself. Ve své roli áčáry nás však vlastním příkladem učí, že každý musí přijmout duchovního mistra, i kdyby byl Bůh samotný. Lord Shri Krishna, Lord Shri Rama, and Lord Shri Chaitanya Mahaprabhu, all incarnations of Godhead, accepted formal spiritual masters, although by their transcendental nature they were cognizant of all knowledge. Pán Shri Krishna, Pán Shri Rama a Pán Shri Chaitanya Mahaprabhu jsou všichni inkarnace Boha, ale také přijali alespoň formálně duchovní mistry, přestože jejich transcendentální přirozeností je, že vlastní veškeré poznání. In order to direct people in general to the lotus feet of Lord Shri Krishna, he himself in the incarnation of Vyasa-deva is delineating the transcendental pastimes of the Lord. Aby vedl všechny ke svým lotosovým nohám, popisuje Pán Shri Krishna v inkarnaci Vyasa-deva své vlastní transcendentální zábavy. Sometimes the question comes up whether spiritual master is essential or whether one can reach supreme perfection on his own. Někdy je pokládána ta otázka, jestli je duchovní mistr nezbytný, nebo jestli člověk může dosáhnout duchovní dokonalosti na svou vlastní pěst. And it appears that the answer is that it is essential. Zdá se, že odpověď je, že to je zásadní. Because if it were not essential, then why would the Supreme Personality of Godhead, in the form of Krishna and Rama and Lord Chaitanya, why would they all, and Vyasa-deva, why would they all take spiritual masters? Protože pokud by to nebylo zásadní, tak proč by nejvyšší pán v podobě Shri Krishny, Shri Rámy, Shri Chaitanya nebo Vyasa-deva přijímal duchovního mistra? Or you could say, well, maybe they're God, so they're setting the example, but what about all the great liberated spiritual personalities? They don't need spiritual master either. A
A můžeme říct, dobře, tak jako oni jsou ale jako teda Bůh, takže oni dávají ten příklad. Ale co všechny ty velké osvobozené osobnosti, které nepotřebují duchovního mistra? They don't need spiritual master. No, they need spiritual master. Only God doesn't need spiritual master. Není pravda, že oni nepotřebují duchovního mistra, pouze Bůh nepotřebuje duchovního. Even Brahma was bewildered. Dokonce i Brahma byl zmaten. So we can't say that the living entity, the ordinary living entity, can reach perfection of knowledge without a spiritual master. Takže můžeme říct, že obyčejná živá bytost nemůže dosáhnout dokonalého poznání bez duchovního mistra. Only God. Pouze Bůh. But God also, to show the example, He also takes a spiritual master. Ale dokonce i Bůh, aby ukázal příklad, tak on také přijímá duchovního mistra. Yes, all the acharyas. It's not that the acharya just suddenly wakes up one day and realizes that he's an acharya, that he's enlightened now, and he begins preaching. To je jako z acháry, není to tak, že se acharya jednoho dne probudí, zjistí, že je realizovaný a začne kázat. No, he becomes enlightened by hearing from an enlightened soul. Ne, on je osvícen nasloucháním od osvícené osoby. Even Sanatana Goswami, Rupa Goswami, they were so learned, they were vastly learned in all the Vedas, coming from very high Saraswat Brahmin families. Jako Rupa Goswami a Sanatana Goswami, kteří byli velice učení ve všech Védách, pocházeli z velice dobrých rodin brahmanských. But even they presented themselves very humbly, bowing down, putting straw between their teeth before Lord Chaitanya. And they said, we don't know anything, we're begging you to please enlighten us. Ale oni se velice pokorně prezentovali před Srí Chaitanya Mahaprabhuem s tím stáblem trávy v ústech a prosili ho, aby je osvítil, že nic nevidí. Even Lord Chaitanya presented himself like that before his spiritual master. Dokonce i pán Chaitanya se takto prezentoval před svým duchovním mistrem. He said that my spiritual master considered me to be less intelligent, to be a fool, murka. Řekl, můj duchovní mistr mě považoval za hlupáka. And he told me, don't study Vedanta, just chant Hare Krishna. A tak mi řekl, abych nestudoval Vedantu, ale pouze zpíval Hare Krishna. And Lord Chaitanya did that. A to dělal. But he was not a murka, he was not a fool. He was a great scholar. He was known as Nimai Pandit in his youth. Ale on nebyl žádný hlupák, on byl veliký učenec, byl známý jako Nimai Pandit ve svého dětství. So the spiritual master may tell you that you're a fool, and you may think, but I'm not a fool, I know so much. A duchovní mistr vám může říct, ty jsi úplný hlupák, a vy si můžete myslet, ale já nejsem přece hlupák, toho tolik vím. But everybody before the spiritual master should take the position that he's a fool. Ale před duchovním mistrem by každý měl přijmout tu pozici, že on je hlupák. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he approached Gorkishore Das Babaji to take him as a spiritual master. Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj jednou přistoupil k Gorkishore Das Babajimu, aby ho přijal za duchovního mistra. But by that time, Bhaktisiddhanta was already famous as being practically one of the most learned persons on the planet. Ale on v té době už byl známý jako jeden z nejúčinnějších, největších učenců na planetě. And Gorkishore Das Babaji couldn't even write his name, he was illiterate. A Gorkishore Das Babaji nedokázal ani napsat své jméno, byl analfabet. So this is quite an unusual thing. A person of vast learning is going to a person who doesn't even read or write. To je takové docela nezvyklé, že osoba, která má tak obrovské poznání, tak přistoupí k někomu, kdo neumí ani číst a psát. Gorkishore refused. He didn't want to accept him as his spirit, as his disciple. A Gorkishore to odmítl, nechtěl ho přijmout za žáka. And after finally he did accept, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said that I accept him because he was not impressed by anything that I had. All my learning, all my culture,
all my aristocracy. He didn't care for any of it. A potom, když ho nakonec teda přijal, tak Bhaktisiddhanta Maharaj řekl, já jsem ho přijal proto, že jeho vůbec neoslnilo nic z toho, co jsem v té době měl, mé poznání, můj aristokratický původ, mé dobré mravy. He wasn't impressed by my credentials. Jeho tyhle vnější věci vůbec nezajímaly. Or anyone's credentials. Nebo kohokoliv. He was only interested in Krishna and those whose only interest was Krishna. Jeho zajímal pouze Krishna a ti, jejichž jediným zájmem je Krishna. That's a spiritual master. To je duchovní mistr. Don't think the spiritual master will be impressed by your credentials. Nemyslete si, že duchovní mistr bude uchvácen vašimi vnějšími znaky. He doesn't care for those things. On se o ně vůbec nezajímá. What he cares for is Krishna and those who only care for Krishna. O co se zajímá je Krishna a ti, kteří zajímá jenom Krishna. And he'll try to teach you that. A bude se vás to snažit naučit. Any questions? Nějaké otázky? Je popísané v Bhagavatame, že máme prosit Krišnu o jeho bezpříčinnou milost. A na druhé straně nemáme Krišnu ani žiadat, že či by mohl Maharaj k tomu niečo. So in Srimad Bhagavatam it's described that we should pray to Krishna for his lotus mercy, but on the other hand it's also described that we shouldn't pray for anything. So if you could elaborate on this. Well, praying is one of the 9 processes of devotional service. Modlitba je jeden z 9 procesů orné služby. Praying properly, not asking Krishna to fulfill our material desires. Samozřejmě modlitba se správným přístupem, ne že Krishnu prosíme, aby splnil naše hmotné touhy. That type of praying, opening one's heart, praying to the Lord, glorifying the Lord, or even asking for something, but asking for the right thing, is good. Ale to, že modlitba taková, že otvíráme své srdce, že dokonce i žádáme Krishnu o něco, ale žádáme ho o ty správné věci, tak to je dobré. We do want His mercy. My chceme jeho milost. We need it. Potřebujeme ji. You could say, well, I'm sure He's giving it, and if you're sure He's giving it, and you're so confident, then that's fine. A můžeš říct, no já si ale jsem jistý, že mi stejně dává, a pokud máš tu plnou důvěru, že ti opravdu dává, tak to je dobré. But still, we're ordered that we have to chant Hare Krishna. Ale stejně máme ten pokyn, že máme zpívat Hare Krishna. Hare Krishna is a prayer. A Hare Krishna je modlitba. Oh my Lord, O Srimati Radharani, please engage me in your service. Prosím, pane a Srimati Radharani, zaměstnejte mě prosím ve své službě. So at least you should pray that way. Že aspoň bychom se měli modlit tímto způsobem. Please engage me in your service. Prosím, zaměstnej mě ve své službě. That's His mercy. His mercy is if He gives us service. A to je jeho milost. A milost je, když nám dá službu. Our greatest fear is somehow or other I won't be able to serve. Naším největším strachem by mělo být tak či onak nebudu schopen sloužit. And that fear is especially prominent because we're not doing very much service now. A ten strach by se měl zvětšovat tím, že ve skutečnosti teď zas tak moc služby neděláme. It's not like we can say I'm doing so much service. I hope in the future I'm not allowed to stop serving. Nemůžeme říct, já teď dělám tak strašně moc služby, takže si nemyslím, že by v budoucnosti jako mi nebylo dovoleno sloužit. I'm doing so much now. I hope I'll always be able to do so much. Já toho dělám teď tolik, že doufám, že budu vždycky moc dělat stejně. It would be nice if I could do some service someday. I'm not doing anything now. Měli bychom si říkat, bylo by pěkné, kdybych někdy mohl konečně nějakou tu službu udělat, protože teď nedělám nic. I'm simply making a mess for the others who are trying to serve.
teď tady jenom dělám nepořádek v tom těm lidem, kteří se opravdu snaží sloužit. I'm interfering with their service. Teď já tady narušuji jejich službu. Of course, we can't go too far in that line of thinking because then we all bloop. Say, yeah, I'm just ruining everyone else's service. I might as well just go and enjoy my senses. At least I won't disturb any devotees. Samozřejmě bychom v této linii myšlení neměli jít moc daleko, neměli bychom si říct, no tak jako stejně všechny jenom rozrušuju a to, tak radši si budu užívat smyslů, protože to aspoň nebudu rozrušovat žádné orgány. I'm not recommending that. To já tady nedoporučuji. All of you who are disturbing all the other devotees should just go back into sanskrit, go back into the material world. To já tady neříkám, vy všichni, kdo máte pocit, že ostatní jenom jako jim překážíte, abyste všichni šli zpátky do hmotného světa. No, but sometimes when we become especially proud, we should think like this. Ale What am I doing? What kind of a contribution am I making? Ale když třeba někdy jsme moc pyšní, tak bychom měli začít takhle přemýšlet, jako co tady vlastně dělám a kolik toho přináším. But when we start being too depressed, then we should also think, wow, Krishna's so great. Even if I offer him one leaf or one flower, he takes it as a great thing, so I must be doing something wonderful. Ale pokud jsme naopak moc v depresi, tak bychom si spíš měli říkat, jako Kršna je tak úžasný, stačí, když mu dáme trošku vody nebo malý lísteček a on to vezme jako velkou věc, takže dělám tady něco úžasného. In both cases, Krishna is great. A v obou případech je Kršna velký. Any other question? Yes? Htio sam postaviti pitanje u Šima Bhagavad Gita četvrtom poglavlju. Šila Prabhupada je rekao da je duhovni život nedvojbeno težak. Možeš nam nešto to reći? In Bhagavad Gita, in 4th chapter, Srila Prabhupada said that spiritual life is very difficult. Can you say something about that? Četiri smisla Šila Prabhupada, znači duhovni život je nedvojbeno težak. Said in 4:34 in the purport that spiritual life is very difficult. Can you say something about that? Da nema dvojbe, znači nedvojbeno težak. V Bhagavad Gita 4:34 je řečeno, že duchovní život je velice složitý, tak myslím, že k tomu narážím něco říct. That's difficult for me. Pro mě to je rozhodně složité. It is. Je to složité. Difficult to give up all these nonsense things that we've picked up for millions of lifetimes, crazy ideas. Je velice těžké vzdát se všech těch nesmyslů, které jsme tady nabrali během těch milionů životů. Thinking I want to be famous in this world, I want to enjoy, I want to be a big man or a big woman. Té představy, chci se stát někým velkým, chci být slavný muž nebo žena. I want to be beautiful in this body. I want to have a beautiful body. Chci mít krásné tělo a cítit se krásný. Made of matter. Vytvořený z hmoty. Made of blood and pus. I want to have a beautiful body made of blood and pus, skin and hair. Chci mít krásné tělo vytvořené z krve a žluči a vlasů a kůže. Madness. To je šílenství. I'm wanting to have a beautiful body made of disgusting elements. Chci mít krásné tělo vytvořené z nechutných jako elementů. And I consider that to be the most important thing in life. Považovat to za to nejdůležitější v životě. And serving Krishna, it's very difficult to put that in the proper place. A ta služba Kršnovi je velice složitá, protože je třeba ji umístit na správné místo. I want to eat, I want to sleep, I want to mate, I want to defend. That's all. Já chci jíst, spát, bránit se a rozmnožovat a to je všechno. That's all I want to do. To je všechno, co chci dělat. And Krishna is saying, don't worry about any of those four things. A
Kršna na druhou stranu říká, ale oni z těchto 4 věcí se nestarají. So, it's difficult. Takže to je složité. You don't think it's difficult? Si nemyslíš, že to je složité? Trebalo mi je vremena. Mislim da je sad duhovni život jako lijep. It took me some time. I think now that spiritual life is very useful. Hmm? It took me some time, and now I think that spiritual life is very nice. Nice, yes, but easy. That's the question. Difficult, the opposite of difficult is easy. Nije lagano. Nije lagano. Zabralo mu to nějaký čas, ale teď už se cítí jako, že duchovní život je velice pěkný. A Gurmář to říká, že ano, pěkný, jo, ale otázka je si jednoduchý. And wasn't that the question? If it's difficult, so I'm saying it's difficult, and you're all agreeing. It's difficult. Otázka byla, jestli je to složité, a já říkám, že to je složité a všichni s ním souhlasíte. It's difficult. At the same time, if we make some little effort towards Krishna, he's so merciful that he accepts that little bit of offering we make, and then he showers his blessings on us. Je to na jednu stranu složité, ale na druhou stranu, když mu uděláme jeden malinký krok ke Kršnovi, tak on to přijme a zahrne nás svým požehnáním. Otherwise, how is it that we can even be here now and we're talking about Krishna and we're trying to serve Krishna? Jak by jinak bylo možné, aby jsme tady v tuto chvíli byli a mluvili o Kršnovi a sloužili mu? How could we be trying to practice brahmacharya or sannyas or grihastha or any of these things that are very restrictive? How could we be doing it? Jak bychom jinak asi zvládli praktikovat brahmacharyu, sannyas, grihastha, ashram nebo jakoukoliv z těchto věcí, které jsou velice omezující? It's amazing. To je úžasné. Who would imagine people coming from backgrounds, materialistic backgrounds, could do such things? Je to úžasné, kdo by si řekl, že lidé, kteří pocházejí z takových materialistických pozadí, mohou něco takového dělat. So in that sense, it's Krishna's mercy. V tomto smyslu je to Kršnova milost. Krishna's mercy makes everything easy. Even difficult things become easy. Kršnovou milostí se i složité věci stávají snadnými. Ukam karoti vachalam pangam lamnayate girim yakripata mahamande shigurum nivatam. By the mercy of Guru and Krishna, even if someone is lame, he can easily jump over mountains. Je řečeno, že milostí Guru a Kršny i někdo, kdo je chromý, může přeskakovat hory. And even if someone is dumb, he can speak most eloquent words. A když je někdo velice hloupý, tak může mluvit velice vznešená slova. And even if he is blind, by the mercy of Krishna and Guru, he can see the stars in the sky. A když je někdo slepý, tak milostí Guru a Kršny může vidět hvězdy na nebi. So it's difficult and it's easy both. Je to složité a zároveň snadné. You mentioned that Srila Prabhupada, and he wanted to give us this Krishna book, and also before he finished Srimad Bhagavatam. So, and he saw the importance of describing the supreme personality of Godhead, and I want to ask what can help us to understand this point, because we can see that even Srila Vyasa-deva was not able in the beginning to see this as so much important. Otázka je, jsi tady zmínil, že Šrila Prabhupád vlastně přeskočil celý Šrimad Bhagavatam, aby se dostal k tomu 10. zpěvu, protože ho považoval za tak strašně důležitý. A jak máme my vlastně pochopit tady ten bod, tu důležitost, když vidíme, že i Šrila Vyasa-dev jako nebyl na začátku úplně si toho vědom.
Vyasadev's teaching us. We don't criticize Vyasadeva. We're not in a position to criticize. Prabhupada went to great lengths here to point out that he's incarnation of the Lord. He's not different than the Supreme Personality of God. Šla Vyasadev nás učí, my nejsme v pozici, že bychom Šlu Vyasadevu kritizovali. Šla Prabhupada tady ve významu rozvádí docela hodně, že Šla Vyasadev je samotný Kršna. So his appearing or presenting himself as being in ignorance, that we consider that transcendental, not that he was actually in ignorance. To, že on se nějakým způsobem prezentuje, jakože je v nevědomosti, to znamená, že nás učí, ne že ho bereme jakože v nevědomosti. Part of his transcendental pastimes. To je součást jeho transcendentálních zábav. Ours pastimes are not transcendental in this material world. We shouldn't think our pastimes in this material world are transcendental. Naše zábavy v tomto hmotném světě rozhodně nejsou transcendentální, aby jsme si to neměli myslet. If we think all the things I've done, everything I've done is transcendental pastime. Pokud si budeme myslet, všechno, co jsem udělal, jsou transcendentální zábavy. That's Maya. To je Maya. No, all the things we've done, all the pastimes have been nonsense. Všechno to, co jsme udělali, všechny ty naše zábavy, to jsou jenom nesmysly. Otherwise we think we're God. Jinak si budeme myslet, že jsme Bůh. That's what the impersonalists teach their followers, that yes, everything you've done is transcendental, it's your lila because you're God. To je to, co učí impersonalisté. Všechno to, co ty si udělal, tak je tvoje zábava, protože ty jsi Bůh. And people accept that. Lidé to přijímají. Not very intelligent people, but some people accept that. Ne moc inteligentní lidé, ale někteří lidé to přijímají. Any other points? Si ze stejných důvodů v té Rigvédě, jak tady bylo vzpomenuto, vlastně nechal i oslovit nebo označit Šivu nebo Brahmu jako nejvyšší osobnost božství, protože zřejmě potřeboval ve svých zábavách taky někoho zmást, že jo? Asi. He's making the point that maybe Śla Vyasadeva in his Rigveda, he described Shiva or Brahma as the supreme because he wanted to delude someone? Well, maybe many reasons. To může mít mnoho důvodů. The Vedas are confidential. Védy jsou důvěrné. To understand the Vedas, it's not for everyone. Pochopení véd není pro každého. If it was so simple, then you could just go to the library and check out a book on the Vedas and understand everything, but it's complicated. Kdyby to bylo tak snadné, tak by vám stačilo jít do knihovny, učit si knihu o Védách a všechno to pochopit, ale ono to tak snadné není. Tako pratishta shruteyo vibhinna savrashir yasvimatam vibhinnam dharmasya tattvam nihitam guhayam mahajano yena gata savantam. Scriptures present things that may appear to be contradictory. Písma popisují mnoho věcí, které se zdají, že jsou v protikladu. Different arguments. Someone may present one argument, and someone may present another argument. Různé argumenty, někdo představuje jeden a druhý zase nějaký jiný. Yeah, so the point is that one has to accept a spiritual master to guide him through. It's not that the Vedas are trying to bewilder anyone, it's just that the subject matter is so vast and so elevated that unless one is guided by a master, he will become confused. Proto je tady ten důležitý bod, že třeba přijmout duchovního mistra, který člověka provede tímto poznáním, protože Védy ne, že by se snažili záměrně někoho zmást, ale je to tak široké téma, že bez vedení se v něm člověk snadno ztratí. Rigveda doesn't say that they're supreme, but it appears that way. Rigveda neříká, že oni jsou nejvyšší, ale vypadá to tak. That's the point. To je ten point.
if the Rig Veda said that they were supreme, then that would be incorrect. Kdyby Rig Veda řekla, že oni jsou nejvyšší, tak by to nebyla pravda. So, those who are not able to understand the Vedic language perfectly, they'll think that the Rig Veda is saying that Agni is supreme or Indra is supreme. A proto ti, kdo nerozumí tomu védskému jazyku naprosto dokonale, tak ti si budou myslet, že jsou tam popisováni jako nejvyšší, například Agni nebo Indra. Okay, so I clarified that. That's a good point. Okay, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. Aby to slavil rád.